Děláš prdel. Já nic nedělám. Ale... Malina. Víže. A co se tam maliny? Malina. Proč spíš mý posteli, ty to bylo? Jsem chtěl. A proč jsi nalek sem, jak ty kasí? Proč? Proč jsi prosím na to? Nevím postele. Okay, řekni mi to, na rovinu, proč jsi lehnul na mým postele? Já nevím, ty vole. Proč? Tak. Proč jsi nalek tu láďu? Nadáčej. Počkej. Nadáčej. Marina. Proč ležíš mý posteli? Marina, řekni mi to. Chtěl jsi já sobě mokrý čaj. Zerám tady, ty vole. Vyšukaný, vole. Ty prochástej. Že se to užíráš. Proč spíš mý posteli? Nech ho bejt už. Jdem dál, jdem do druhého pokoje, dělej. Bude prdel. No. Marina, řekni mi... Já nevím, jako ještě jsem. Počkej. Marina, řekni mi, proč spíš mý posteli? Vysvětli se tady Vláďovi, proč spíš mý posteli? Já to celou dobu nechápu. Tak kdybych ty vole spal u vás doma a šel spát do tvý postele a prostě chápeš to. Marina. Já myslím... Budeš spát u nás. A nevím, počkej. Ne, mě to zajímá, to musím nějaký vysvětlení. Počkej, Karleček tě vyhulí, ale proč? Cože co? Tě vyhulí, hej, počkej. Jak by... Já nevím, on to úplně umí, hele. Ne, já to nic. Hele, Zuzko, No, řekni mi, proč spí Malina v mý posteli. protože si tam lehnul a byl unavený. Ne, já ti to řeknu, proč. A protože Verča... Protože Malina je buzík. Ale Malina je buzík. Počkej. Malina je na kluky. Jo. Ale jednou si do mýho pokoje, do mý postele teda, protože si myslí, že jsem na kluky. A myslel si, že budu dělat, že ho nevidím. A že si k němu lehnu. Ale Hušánek zapomněl na to. Že já ty vole nejsem takovej debil. Takovej bukvatýr. Nejaků. Řekni mi to. Proč spíš mi posteli? On tě nevnímá, on tě prostě vnímá nebude. On se úplně bukvatýroval. Cože se? Bukvatýroval. Mám fotky, no, bukvatýr a Dušan. A Duša spí dneska tady, jo? Ne, on spí na pice sám, na spala Duša. No jasně. To je Malina chrápe v mý posteli a Vládě je namrdanej. Není namrdaný.